Ahoj všichni, tak dneska se podíváme na redstone hodiny a jejich jako doplňky nebo přídavky. Tak, jako první věc uděláme to, že se podíváme na nějaký základní hodiny, nejjednodušší, jak fungují, jak se nastavují první věci. Nejmenší, co znám asi teda, budou tyhle hodiny, kde jsou dva repeatery. Nemůžete mít nastavený, kde prostě jako nejkratší ten signál těch repeaterů, protože to nebude fungovat, ten signál se spojí a vlastně vám nebudou blikat ty hodiny a bude to k ničemu. Takže musíte nastavit třeba na největší jakoby rozmezí těch signálů a pak vám to bude takhle blikat. Tak. Pak máme 4 repeaterové hodiny, ty jsou taky dost rychlý. A po nějaký době si myslím, že i spoje, když budete mít jako nejkratší prostě rozmezí toho signálu v repeateru takhle, na jeden tick. Ale to je to nejrychlejší, co můžete udělat, myslím, že. Tak. Pak samozřejmě můžete mít obrovský hodiny, tohle zase jenom jakoby větší verze, jenom že můžete ty repeatery dávat takhle k sobě, že nemusíte vždycky oddělený tím redstonem. Trošku prostě, čím ty hodiny jsou větší, tím ten signál potom v nějakém tom bodu prostě bude jakoby bude mít větší rozmezí prostě od dalšího signálu. Tak jako další věc tady mám pro vás tyhle pokročilé hodiny. Funguje to na bázi těch hodin s dvouma repeaterama, takže zase byste měli jít měli nastavený na největší rozmezí tady, takhle, na obou. Je to k tomu, že můžete dávat ty louče na ty bloky a když to pak zapnete, tak vám ty louče blikají, takže můžete vlastně pak takhle jakoby ten signál rozesílat dál. Funguje to tak, že vlastně dám sem load, zapnu ten signál sem, jdeme to do repeateru, z repeateru do bloku, z bloku do redstoneu a tak se to opakuje. A vždycky, když je ten signál vlastně v bloku, tak nám tady působí měnič, který jsme si ukázali v minulém díle a ten nám změní tu louč. Pak ještě pozor, taková rada, že každý repeater má vlastně takovou jakoby šipku, takový trojúhelník a ta šipka vám ukazuje směr, kam ten repeater posílá signál. Vlastně nejjednodušší to poznáte podle té louče tady, jo, která není v tom červeném, posuvném. Ale stejně hlídejte si to, něco dáte špatně, pokazíte si to, nemůžete pak najít tu chybu a je to pak složitý, když děláte složitější věci, prostě cobblestone generator a podobné věci. Jo, takhle to teda funguje. Co mi to seklo? Jo, takhle vám vlastně bliká z té louče. Takhle. Tak. Jako další věc tady mám hodiny, které jsou v šířce jednoho bloku. Jsou 2 bloky vysoký. A funguje to tak, že sem dáte louč a už ji nemusíte dávat pryč. Prostě ji sem dáte a hodiny vám fungují, blikají vám. Funguje to tak, že louč přesouvá signál do bloku, ten do repeateru, do bloku, do redstoneu, do bloku, do repeateru, do bloku. A tady vlastně funguje zase měnič, tady takhle. Louč se nám mění a ten proces se celý opakuje. Je to dobrý k tomu, že když děláte nějakou adventure mapu třeba a chcete mít nějakou cestu, kde ten člověk musí běžet a musí jen tak proběhnout přes pistony, které se za ním zavírají, tady je třeba láva, tak nemůžete louč dávat sem, protože když ji tam dáte a to tam takhle piston, tak teda nebude fungovat, takže musíte dát blok nahoru, jenže když ho tam dáte, tak se vám ty hodiny celý se to poto. Tak, takže musíte dávat jenom tam, kde jsou repeatery. Můžete samozřejmě ty hodiny prodloužit, jak chcete, to uděláte prostě tak, že uděláte to jenom, tak to bude vlastně pokračovat, zase repeater sem takhle, ta louč, zase vám ty hodiny fungujou. Můžeme si ukázat takhle ty pistony. No, kde máte nahoře repeater, tam máte dole louč. A tam se vám piston neotevírá, protože tam ho nic nenapojí, takže musíte dát blok takhle nahoru. A už vám to bude fungovat, jo.
Pak tady rychlost těch hodin si přeměňte tady těma repeaterama, co jsou tady takhle nahoře a dole. Jo, tak to vidíte tady takhle. Když já to takhle nastavím. Takhle se člověk třeba musí také proběhnout a s tím se dá vyhrát krásně a vymyslet jako fakt dobrý věci. Tak. Tak teďka přejdeme k takovým těm vychytávkám pro hodiny. Já nevím, jak se to jmenuje originálně, já tomu říkám blikač. A je to vlastně, místo toho, abyste také dávali louč, a hned ji dávali pryč, aby se nám zaply hodiny. A chcete to mít třeba přes čudlík, někam od někať jinde, aby třeba to požádali lidi na serveru a neviděli vlastně ty vnitřnosti, jak to vypadá, tam ty redstone a takhle. Tak to funguje tak, že máš ten čudlík, redstone vám jde do těch repeaterů, jeden vám jde do bloku a jeden vám jde do pistonu. Víme, že bloky přesouvají redstone, signál, takže tenhle repeater nám dá signál do toho bloku a ten blok pak do tohle redstone. Ale víme, že tlačítko má jakoby dlouhý signál udělá, hodně dlouhý, jo. Že vlastně my ho zmáčkneme a na chvilku drží a pak se teprve vypne. Takže ten signál je tak dlouhý, že on nám vlastně pokazí ty hodiny. To tak, že oni se spojejí. Ten signál je tak dlouhý, že se dohoní a spojejí se. Jde tomu obejít tak, že prostě ty repeatery se nastaví na nejdelší a ten signál tam jako přeblikává, ale ten signál je najednou třeba ve 3 rozích, najednou. A je to na prd, nemůžete si s tím tak pohrát, můžete mít jakoby jenom tenhle druh vlastně s tím tlačítkem a není to dobrý. Takže lepší použít ten blikač. Když se tomu teda vrátíme, tak my pošleme ten dlouhý tlačítkový signál přes ten blok, ale ten piston ho přeruší, nevím, v polovině nebo v 1/3 a vyšle nám jenom pozůstatek, rychlej signál, který nám tady pak takhle jezdí. Jo. Teď na to podíváme. Máčknu, nám odřízne signál a vidíte, signál je vždycky jenom v jednom rohu. Délku signálu můžete nastavovat tím, že nastavíte ten repeater do pistonu, takže vlastně se nám ten piston vysune až po nějaký době, po delší době, takže nám třeba 2/3 toho signálu pošle. Takže ten piston se nám rychle zasune a zasune. Taková další úroveň, to je ten piston tam je trošku déle, pak poslední úroveň a ten piston zase trošku déle. Je to nepatrné, ale opravdu, věřte mi, je to tam. Tak jako další vynález pomůcku k hodinám tady mám přepínač. Je to výborná věc, když máte nějaký mechanismy a podobné věci. Když máte hodiny a ty chce třeba vypínat a zapínat. Tak k tomu mám tenhle piston a ten blok. Když zmáčknu tu páku, tak ten piston posune ten blok do těch hodin místo jednoho toho redstoneu. A teď ty hodiny jsou spojený, jo, takže nám jde signál vlastně z repeateru do bloku a z bloku zase do repeateru, jo. Takže nám vlastně prostě ten blok nám spojuje ty hodiny zase. Pak to můžete zase takhle vypnout. Tak jako poslední věc tady mám pro vás kombinaci blikače a přepínače. Je to super věc a to používám při cobblestone továrně. Je to vlastně takový celek, takový design, prostě kde se kombinace, že jo, hodin a přepínače blikače. To je senzační věc. Funguje to tak, že vy přijdete do místnosti, že jo, do cobblestone továrny a zapnete si ji, takže se tam vlastně spojí ty hodiny. A pak vydáte signál. Dejme tomu, že tady to je ta naše továrna cobblestoneová a pak takhle se vám vysouvá ten cobblestone tady třeba, vy si těžíte. Máte dostatek toho cobblestoneu, tak továrnu vypnete, takže vlastně přerušíte ty hodiny. A je to vlastně hezky vypnutý, prostě nic nemusíte tam chodit a dávat tam takhle redstone a zapínat ty hodiny nějak prostě. No a pak, když budete chtít po jednom vysouvat ten cobblestone, nebo to se hodí do jiných vynálezů samozřejmě, tak můžete mačkat jenom jeden ten čudlik, ten se vám vysune jedno, ale musí to být vypnutý. Ty hodiny nesmí být dokončený, aby tohle fungovalo. Funguje to tak, že redstone jde do hodin, nemůže jít sem, protože ten repeater jde jenom tímhle směrem. Jdeme ten signál tudy a do pistonu.
ještě jde teda tudy, do tohohle repeateru, ale už nemůže jít zase zpátky, protože to není dokončený.